Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska se tady zahrajem hru Zombie Cheater. Mohu všimnout, máme 40. Je to tak, takže s názorem. Já jsem tady můžu zombie detektor. A tu se mohu zahrát, protože zahrajem. Kodem budu dělat, teda volovat na dislike. Prosím. Jo? Děkuju. Nechoď sem. Nechoď sem. Ne.
Grazie.